Nádherně. Nikdy bych neřekl, co s ženskou dokáže udělat. Bezvadný sex? Až takhle, doslova bych to neřekl, ale... Ne, proto ani není pojmenování, Pufe, víš? To bylo něco tak krásného a mazlivého a přitom vášnivého a magického. To jasně. Nic bych nedala za to, že v tom byl ten růženiny nápoj lásky. Myslíš? No, tak vypil to. A to už jí ani nevadilo, že nejsi tak dokonalá? Byla jsem akorát dokonale pitomá. No když si uvědomím, jak dlouho jsem si zbytečně odpírala takovou kvalitu. Já ti vlastně lituju ty jeho kostnatý modelky. No žádná z nich nemohla být s Richiem v takovým souznění jako já. Úžasný. Pufe, on je prostě... úžasný. Taky si myslím. Má moc hezký oči a... Teď. A nádherně vytvarovaný rty. No. A v tom jeho úsměvu je něco odzbrojujícího. Pufe, no neříkej, že se ti taky líbí. No... No, líbí, no. No dobře, ale nebudeš mi ho balit, že ne? Seš můj kamarád. Já tě varuju. No tak, že seš to ty, tak... Tak ne. Dobře. Hele, ale něco bys pro mě udělat mohla. Dáš mi ten recept? Jasný. No to snad...